ta první vlastně diagnóza byla, že zůstanu na dýchacím přístroji, protože jsem moje poranění bylo docela závažné, krční páteře a vlastně míchy. Nechtěla jsem vlastně ani ten jeho zdravotní stav pořádně přijmout, že to vlastně se mýmu bratrovi vlastně takhle stalo. Těžko schání váleční veteráni práci. Oni jsou 20 let v armádě, znají lidi z armády, neznají nikoho v civilu. Zůstal jsem ochrnutý v podstatě na 4 končetiny a od toho začínal můj život znova. Jsou gastarbeitři ve své vlastní zemi. Oni jsou na úrovni Ukrajince, který vystoupí na hlavním nádraží a hledá práci. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. V armádě, co se týče let, který jsem tam jako kdyby byl, zhruba v podstatě 3 roky, než se mi stal ten úraz. A během toho jsem měl možnost vlastně zajet na tu, nebo být účastníkem té mise v Bosně-Hercegovině. Pokud se ptáme na válečné veterány, tak každý si představí, že válečný veterán je stařec, který se vrátil z nějaké války. Ale naše republika od 90. roku začala vysílat vojáky do zahraničních misí. Jestli jsem tam nějak jako riskoval život, samozřejmě člověk byl omeznámen se všemi možnými riziky, které tam člověk mohl podstoupit a podobně. A bral to prostě jako svoji práci a přijímal to ze vším. Jo. A vlastně mluvíme o novodobých válečných veteránech. Jsou to vojáci, kteří vyrazili v roce 1991 do Perského zálivu, pak do misí na Balkáně a končí s misema, které teď probíhají v Iráku nebo v Afganistánu. Nebo se mi stala při návratu z diskotéky, kdy jsme vlastně jeli v autě a jsem byl teda totálně opilej a nepamatuju si toho nic. Akorát po týdnu vlastně, co jsem se probral v nemocnici, tak mi začal tímhle jako kdyby nový život, ale nevědomoval jsem si vůbec, co se stalo, jak na tom jsem a jak to bude do budoucna. Ten první moment, to asi komu se to nestane nebo kdo to nezažil, tak se nedá popsat. V prvním pocitu, co jsem prostě měla, tak člověk ani neví, jak má reagovat, co se děje, v jakém je stavu. Člověk to vezme buď špatně a může být zahořklej, anebo naopak se tomu prostě postaví a půjde tou cestou, která je, bych řekl, pozitivnější, protože dělat věci negativně a neustále být v nějaké depresi, je to všecko o stavu mysli. A myslím si, že jsem se dostal po těch 13 letech do bodu, kdy jsem tu mysl, nebo i sebe naladil prostě na to, abych se držel víceméně, hlavně pozitivně. Psal jsem nabídku od kamaráda jet jako do Indie za léčbou, že mi pomůže prostě se vším, s jeho kamarádkou. Takže jsem to zvažoval a nakonec jsem tam zůstal téměř 2 roky. Po krátké době jsme zvážili možnosti asistence tam, takže v té době jsem ještě neměl prostě tak zručnou angličtinu, abych se domluvil a kamarád tam volal do té společnosti, no a přišla Ambika. Takže tohle je vlastně Ambika, moje kamarádka, asistentka, jsme velcí přátelé. Naše sdružení válečných veteránů získalo prostředky z Evropského sociálního fondu cestou Ministerstva práce a sociálních věcí právě k znovu začlenění válečných veteránů do pracovního procesu. No a poslali mi nabídku pracovních možností nebo kurzů rekvalifikačních, případně to, co by jsem chtěl dělat. A mě zaujala, nebo baví mě prostě ta grafika, takže jsem jim odepsal, jestli je možnost nějakého kurzu grafického. On si tu pomoc nejenom, že zaslouží, on si tu pomoc vybojoval. A ukazuje se, že se začlení. Ukazuje se, že jsme mu opravdu pomohli a bude dělat tu svoji práci, na kterou je schopen a bude dělat rád a věřím, že je dobře. Ta grafika a zapojení se vlastně do tady toho rekvalifikačního kurzu mi zase otevřelo nějaké možnosti, co se týče obzorů. Nazbíral jsem nějaké informace, jaké knihy případně číst a jako jsem moc rád, že jsem se tady toho zúčastnil a sám v tomhle cítím prostě naplnění, které mi jedné straně ukazuje, že něco tvořím, mám nějaký výsledek, mám i odezvu od těch lidí a cítím, že tohle prostě je to, co chci dělat. V
tomhle se prostě našel, měl různý myšlenky, co by mohl dělat, co by ho mohlo bavit. Od toho zase opustil, než se vlastně dostal k té grafice. Nemůžu ovládat nějak prsty, částečně ovládám zápěstí, tady teda víc, trošku. A vlastně během těch 13 let jsem si prostě vychytal ty možnosti, jak používat myš a klávesu. Jo, já jsem dřív hrával i fotbal, vlastně jako FIFU na počítači, a naučil jsem se to právě jako ovládat vždycky, že jo, tady šipky, běhání, a to vždycky jsem ovládal takhle prostředníčkem a tady malinkou hranou vlastně střelu na hrávku. No a prostě jak jsem hrával, tak jsem to vychytal do formy, kdy přijel pak kámoš, ten měl prostě úplně zdravý ruce, jako choďák, že jo, v pohodě voják. No a podařilo se mi porazit, jo, takže on byl prostě totálně naštvaný, že jo. Ale pro mě vítězství, zase motivace. Tento program probíhá třetí rok. V podstatě dneska už máme další ročník. A podařilo se nám do projektu začlenit přes 300 osob, kteří byli postižení nezaměstnaností nebo byli ohroženi nezaměstnaností. A z nich jsme 50 lidí začlenili do práce. Našli jsme jim práci. A v tuto dobu Zdeněk bude 51., který najde práci a bude fungovat jako normální člověk. On si řekl, fajn, dobrý, tak tohle logo prostě zvládnu, tohle udělám, a když to udělám, tak prostě budu dobrý. Našel se v tom, že po každý ho to posunovalo dál, že musí pracovat na dalším a dalším logu. A ten kurz vlastně trval asi 10 dní zhruba. Z toho na každý ten program byl vyčleněný 3 dny a jeden den byl jako kdyby tvořivý den. Jo, tam jsme měli prostě jako kdyby dokázat svoje schopnosti nebo ukázat, co jsme se naučili, a na základě toho potom člověk obdržel ten certifikát, jo, že vytvořil nějaký dílo, které bylo zadané tím lektorem. Prostředky z Evropského sociálního fondu je možné použít nejenom na rekvalifikaci, což je výhodné pro toho člověka, ale také na podporu zaměstnavatele, kdy hradíme část mzdy právě z tohohle fondu přímo zaměstnavateli. Jo, teď se necítím úplně dobře, můžu mít třeba i depresi, ale uvnitř cítím, že to prostě přejde. Je to jenom dočasný stav a to se teďka cítím daleko líp. A to považuji za velký posun, protože všecko je hlavně o té mysli. Zdeněk si zaslouží obdiv taky proto, že postižen dokázal vystudovat vysokou školu, dokázal jet na zkušenou do Indie, s vozíčkem do Indie. Dokázal se vrátit, dokázal si s naší pomocí najít práci a dokonce i žertuje o tom svým postižení. Jo, švědlo, no. Tak. Udělal jsem si z toho takovou srandu, která prostě by mohla pozvednout trošku myšlení lidí na to, že jako člověk na vozíku jenom sedí a je smutný. Ta grafika mu dala to, že se cítí svobodnější, spokojenější, má možnost prostě něco ukázat, a tím vlastně jeho život nabyl dalšího rozměru. Mám teďka, jsem vlastně, dá se říct, po zkušební době, pracuji pro jednu chráněnou dílnu a jsem zatím velmi spokojený.